Zdravíčko, jsme tu s dalším dílem Minecraftu pro starší a nepokročilé a jak si můžete všimnout, došlo k některým změnám v uspořádání mé hlavní místnosti, vstupní místnosti. Ale nejprve se zmíním o mém neúspěchu, ani ne tak mém, ale to je jedno. Poté, co jsem natočil díl, ve kterém jsem sbíral koleje v zapomenutém dole, v opuštěném dole, tak jsem točil další díl, kde jsem stavěl z těch kolejí železnici cestu od tady dole od schodu k pavoučí farmě. Použil jsem přitom moji novou nahrávací kartu, kterou ještě třeba pak popíšu, jestli budete chtít vědět, co a jak. No a ačkoliv jsem předtím udělal různé testy, samozřejmě nezačal jsem nahrávat hned první věc, kterou jsem s tím udělal, jakože bych začal nahrávat na YouTube hned video a věřil, že to vyjde. Já jsem zkoušel různé videa nejdřív, samozřejmě na nečisto. To měla být teda první jakoby ostrá záležitost, to stavění té železnice. No a výsledek byl tristní. Obraz se hrozně trhal, zvuk se rozjížděl. No prostě video jsem zveřejnil a hned jsem ho stačil dát jako soukromé, dřív než ho asi někdo vůbec viděl, je tam na YouTube sice, ale nedostanete se k němu. Takže bohužel není moc záznam toho, jak jsem tu železnici stavil, ale ono tam nic moc není, ta železnice je kratička, má prostě 100 kostek, což je taková spíš jenom jako na hraní železnice. Nejde o to, že bych tam potřeboval železnici, protože je to daleko a trvá to dlouho tam dojít těch 100 kostek i pěšky, zaběhnu za chviličku. Ale spíš to byla jakože příležitost, jak teoreticky začátečníkům, kteří mají být hlavními diváky této série, tak jak jim ukázat, jak železnice funguje, protože se naskytla příležitost nádherně rovné trasy rovnou od mé základny až k pavoukům. Takže dnes už se podíváme jenom na hotovou železnici a popíšu vám, co a jak. Sakry, zase nezapnul jsem si stopky, nevím, jak dlouho budu nahrávat, tak zapínám teď, uvidíme. Takže půjdeme tam novou cestou, takže ještě abych vysvětlil dál. V tom posledním díle, který jste viděli, tak na konci toho dílu se tady prochází creeper za sklem. Já sem zkusím vystřihnout ten kousek, kde to bude vidět. Takže pokud se mi to povedlo, tak teď někdy možná vidíte ukázku z toho posledního dílu, kde creeper je za sklem. No a chvilku poté, co jsem vypnul nahrávání, creeper vybouchnul. Už si nejsem jistý, jestli mě nějak viděl přes sklo, že jsem přišel tady blízko, nebo že jsem šel ven ho zabít. Každopádně vybouchnul a odbouchnul mi roh tady. Roh téhle mé budovy. Tady byla truhla, kterou taky odbouchnul minimálně z půlky, takže všude se tu teď valily věci a já jsem rychle zavíral díru vzniklou. No a už tu byl takový nepořádek v těch bednách, že jsem se rozhodl, že si postavím nějaký trošku sklad lepší. Takže tady jsem teď přesunul bedny a udělal jsem to špatně, protože ta ulička jenom na šířku jedné kostky je dost úzká. Odsud sice se dá došáhnout do každé té bedny, se dostanu, ale je to takové příliš těsné. Myslím si, že kdyby byly dále od sebe, ta ulička by byla širší, tak by to bylo přehlednější. Tady jsem pak všechny ty bedny vlastně vždycky do inventáře všechno nasázet, přenést do bedny, pak tady tu bednu rozbít, přenést sem, postavit tady a tak dále. Takže mám tady teď sklad, kde jsou prostě přenesené všechny ty věci, které ale ještě asi možná budu upravovat, rozšiřovat, uvidím. No a na konci skladu je chodba, kde je rychlá vodní doprava dolů. Teď už nemusím chodit po schodech, ale můžu udělat hop, blik a jsem tady dole. Tady jsou ty schody, po kterých jsem chodil, tady jsou dveře, které vedou už dál do těch sklepů. Je to jednoduchý princip, kdy tady je jedna kostka vody, kterou drží cedulka na stěně. Jak jsme si říkali, když je tam něco na zdi, tak voda to buď strhne, nebo ji to zastaví. Když je to cedulka nebo žebřík, tak ta voda prostě nesteče na to místo, protože je to jakoby zúžené o šířku té
té cedulky, když je to například pochodeň nebo koleje, tak ty voda vytrhá. K různým se chová různě. No, takže tady to drží vlastně jednu kostku vody nade mnou a pod tou kostkou už je výška jenom dvě. Když já tam skočím, tak Minecraft funguje tak, že si pro tu postavu, jak ona letí dolů, tak si pro ní pořád počítá, jak daleko už letí, jak vysoký pád vlastně probíhá. Skočím přes okraj, uletím jednu kostku a počítač si uloží u mě, že padám z výšky jedna kostka. Uletím další kostku, aha, tak už padá výšku dvě kostky, tři kostky a tak dále, jak padám. Až dopadnu, tak počítač se podívá, z jaké výšky padám, kolik napočítal těch kostek a podle toho mě odečte zdraví a buď mě to zabije, nebo to přežiju. A voda, průchod vodou se chová tak, že znuluje tohle počítadlo. Takže celou dobu padám z výšky asi 30, ještě těsně nad vodou, ale jakmile proletím tou vodou, tak počítač řekne a padá z výšky 0 zase, takže napočítá výšku 2 a padám z výšky 2 pro počítač najednou od té vody se to znuluje, takže celý ten pád se nakonec zredukuje na pád z výšky 2, což je bezpečná výška, která nikomu neublíží. Takže takhle se dá rychle, ale bohužel jenom dolů cestovat. Zpátky musím zatím po schodech. Mám v plánu si postavit ještě rychlový tak zase pomocí důlních vozíků, kde se dá rychle nahoru i dolů v zásadě, ale hlavně je to určeno pro cestu nahoru, takže zatím mám jenom rychlou cestu dolů. No a pojďme se podívat na výslednou železnici. Tada, železnice. Chodí tady zase slizouní na zdí, tam, jak mám na ně tu farmu. Nejdřív se projedeme, nastoupím do vozíku pravým tlačítkem, zmáčknu knoflík. Auá! A jedem. Okolí ještě celé chci, mám v plánu vykopat nějak, prosklít, udělat tam nějaké vyhlídky pěkné a podobně. Šup, dá se dojet šipkami až na konec. Plížící klávesou vystoupit a jsem tady u pavouku. Mimochodem, aha, mám 40 zkušeností, takže bych si mohl nakouzlit zase nějakou věc diamantovou. Ať mě nezabijou stolika body, o které bych přišel. Co tu mám? Mám tady úder, kořist, síla ohně. Já bych potřeboval meč s ostrostí ideálně. Kouzlo úder posiluje ten meč proti neživým, to znamená zombies, skeletoni a podobně. Kdežto ostrost zvyšuje účinnost toho meče proti všem obecně. Kořist 3 je fajn, vlastně to je, že padá z těch zabíjených tvorů, padá víc té kořisti, více různých, že jo, masa, nebo co z nich padá třeba z krávy a síla ohně je, že začnou hořet. Takže to je pěkné, akorát místo úder bych bral ostrost. Takže teoreticky můžu zkusit nakouzlit jiný meč. Krumpáč štěstí, nerozbitnost. Takže zajedu zpátky domů a podívám se ještě, já tu mám ještě, ty jsou všechny kovové, takže z těchto stejně nemůžu na diamanty převést, ale mám tu ještě knížky, ze kterých můžu převést. To je na luk, tady je ostrost. Takže bych si ostrost 3. Ostrost a úder se nedají kombinovat. Buď je tam ostrost, nebo je tam úder. Jsem to nějak blbě před ostrost, úder. Takže já bych si dal ostrost na meč, takže bych si mohl vyrobit meč a z knihy to tam převést rovnou. No a taky bych potřeboval štěstí 2, to je málo. Já se jdu podívat zpátky na základnu, když mám teďka ten vozík, tak je to rychlovka. Zajdu se podívat, jak jsem na tom s těmi nástroji vlastně a co si okouzlím. K té železnici ještě. Maximální rychlost, kterou ten vozík může vyvinout, je 8 kostek za vteřinu, 8 metrů za vteřinu. Takže tady ta trasa je projektovaná na tuhle rychlost, aby pokud možno celou dobu ten vozík jel na tu maximální rychlost. Což si ještě za chvíli vysvětlíme, ale teď se jdu podívat na ty nástroje. Jak jsem na tom s diamantovými nástroji, jaké tam mám kouzla. A co by se mi tedy hodilo si nakouzlit tady standardně. Tady plánuju to všechno asi přesunout jinam, tady ty pěstební plochy zrušit. Každopádně stromy zrušit, protože ty tady zavazí, ty se udělali blbě. Tady až někde asi níž pod pšeničnou farmu,
kterou také předělám na větší. Tady tahle farma byla koncipována hlavně na samém začátku, kdy jsem se snažil šetřit písty a ruditem obecně, takže jsem ji udělal na dva písty, ze kterých, jak jsem říkal, získávám, nevím kolik, že to bylo 20 něco, myslím, 20 něco jejda, obilí. Ale udělám velkou farmu, kde bude hodně pístů, které budou, nebudou využity tak ekonomicky, bude jakoby nižší počet pšenice na píst, ale za to to bude prostě velké a naraz se z toho sklidí velké množství pšenice. Teď už nemusím tak šetřit tím ruditem, už ho mám hodně, takže si můžu dovolit neefektivní, řekněme, nebo méně efektivní farmu. Takže nástroje, by mohly být tady, nejsou, tady ne, tady jsou. Takže mám akorát dva krumpáče, jeden ze štěstím, tři, ten se hodí. A ještě bych potřeboval něžný dotek, silk touch. To je kouzlo, které umožňuje například vykopat sklo. Že normálně, když do skla udeřím některým nástrojům, tak ho prostě rozbiju nenávratně a ta kostka zmizí. Ale když mám na nějakém nástroji ten kouzlo něžný dotek, tak ono z toho skla vyseká prostě skladěnou kostku, kterou znova můžu uložit. Obecně to prostě ze všeho vyndává kostku v původním tvaru. Například, když je někde uhlí ve zdi, tak normálně krumpáčem ho rozbiju a vypadá z něho uhlí rovnou, že jo, černé prostě ty uhlí, tohle. Ale když ho vykopu tím něžným dotykem, myslím, že se to jmenuje v češtině, silk touch v originále, čili hedvábný dotyk v originálním překladu, nebo jak to nazvat, v doslovném překladu, tak když takovou kostku vykopu uhlí, tak dostanu tu kostku uhlí, ne samotné uhlí, ale takovou tu kostku, jo, skálu, ve které jsou vidět kousky uhlí. A můžu ji pak položit na zem a rozkopat ji normálním krumpáčem a zase z toho vypadne to uhlí. Jo, že se to vytáhne v té původní formě. Železná ruda takhle funguje, že jo, zlato. Ty vlastně se taví, pardon, kecám, rudy takhle funguje. Když ho rozkopu, tak vypadnou červené kameny a když ho vezmu tím něžným dotykem, tak získám samotnou tu kostku. Taky se tak dá vykopat například tráva. Normálně, když kopu, tak vykopu jenom hlínu, kdežto zase s něžným dotykem vykopu kostku, která má na vršku trávu. Celou prostě v tom tvaru, jak ta kostka je, tak ji vykopu ve stejném tvaru a můžu si někde pokládat rovnou hlínu už trávou. Nemusím čekat, až mi tam ta tráva doroste. Takže já myslím, že bych teda měl zkusit si okouzlit krumpáč v naději, že získám ten něžný dotyk. Nemám ho, jak se dívám, ani na železných krumpáčích. To se mi pak bude hodit při výpravě do Nedru portálem, o které jsem možná mluvil minule, už si nevzpomínám, jestli to bylo v tom díle, který nakonec se zrušil, nebo jestli to bylo předtím, uvidíme. Takže dobrý. Každopádně já si teda vyrobím, potřebuji najít diamanty. Vyrobím si diamantový krumpáč. Teďka hledám chaoticky, nechce se mi přemýšlet tady. Tak, no ještě si dám ten crafting table někde blíž, protože musím zbytečně ze skladu chodit tam a zpátky. Takže krumpáč, jeden diamantový. Tak, vrátím to zpět. Kde? Ne, zde. Krumpáč mám, dobrý. Tak jo, jdeme ho načarovat. A žbluňka, jsem tu. Nasednu, zmáčknu a jedem. Jak vidíte, jsou tady poháněcí koleje v nějakých rozestupech, to červené, které vždycky ten vozík urychlí, jak začne zpomalovat. Tak, vystoupíme. A krumpáč mám, 40 bodů mám, takže co mi dáš? Nic moc, nerozbitnost. Takže tento pokus moc nevyšel. Pokud bych si chtěl šetřit to štěstí, ale on má, krumpáč má 1561 použití a když má ještě nerozbitnost 3, tak teoreticky ono to není přesně, neznamená to přesně, že má trojnásobnou životnost, ale v průměru statisticky ano. Takže teoreticky ten
tenhle ten krumpáč vydrží rozbít, že jo, 1500x3, čili 4500 kostek se s ním dá rozflákat, než o něj přijdu, a navíc se dá ještě opravovat. Takže tenhle krumpáč si tu zatím odložím k neúspěšným krumpáčům. V zásadě se to nepovedlo tak, jak jsem chtěl, nevadí. Zbylo mi 10 bodů, které bych mohl... Můžu zkusit jenom tak pro zábavu. Tady mám ten úder kořist a já tady mám někde ostrost. Když bych to chtěl spojit na kovadlině a přidat si tu ostrost k meči, což nejde vlastně. Ostrost nemůže být, jasně. Úder kořist, no. Jasně, protože to nejde kombinovat. Když tam je úder, tak k němu nejde přidat ostrost. A možná, kdybych to přehodil, tak to nejde vůbec. Jasně. Takže tak to je. Když je tam úder, ostrost se nedá. Dobře, dobře. Chápu. Dobrý, takže jo. Takže jdeme si popsat tu železnici. Takže urychlovací koleje, napájené koleje. Já teďka tady ten vozík rozbiju, vezmu si ho k sobě, mám ho v inventáři. Oni musí být napájené, tak jako musí být napájený píst, aby se vysunul a podobně. Momentálně nejsou napájené, oni nesvítí, takže nejsou napájené. Ale když máčknu tlačítko, tak jak to funguje? Ano, ta kolej leží, zase se nachází v této vzduchové kostce, kterou nevidíme. Nepatří k té kostce, na které leží ta kolej, ale patří k té kostce, která je vlastně nad tou, na které leží. Tady k této vzdušné kostce. Tlačítko, když se zmáčkne, tak nabije tu kostku, na které je samotné, plus tu kostku, ve které je samotné tlačítko, což je tady tato kostka. A tato kostka je nad tou, dotýká se vlastně té druhé vzdušné kostky, na které je ta kolej, takže ta kolej se stane napájenou po dobu, kdy to tlačítko je stisklé. Zároveň napájená kolej dokáže napájet, myslím, že až 8 dalších kolejí, které k ní přináleží napájených. Takže všechny 3 koleje, když to zmáčknu, tak se rožnou. Jo, ty jsou napájené na tu dobu, kdy tlačítko funguje, nevím, sekunda a něco. No a pokud je vozík na napájené koleji, tak ona se ho snaží urychlit. Kdyby bylo uprostřed někde, tak neví, kam ho má urychlit. Doleva nebo doprava vlastně, kam má jet. Ale když je za ním blok, tak ta kolej ho urychlí v opačném směru. Podobně, když ten vozík už jede a vjede na napájenou kolej, tak ona ho urychlí v tom směru, ve kterém už jede. Opačně, když kolej není napájená, tak působí jako brzda. Takže když já přijedu odsud, tady ty koleje, že jo, tlačítko je napájí jenom vždycky na nějakou dobu, po které je stisklé, takže jinak jsou vlastně nenapájené, takže já když přijedu z druhé strany, tak mě to tu zabrzdí a zůstanu stát, opačně mě to urychlí. No a 3 jsou proto, že z klidu do té plné rychlosti 8 kostek za vteřinu ten vozík urychlí právě 3 koleje napájené. Napájené koleje, ještě když se podíváme na recept, tak napájené koleje vyžadují 6 zlata a vznikne 6 kolejí, takže v podstatě 1 zlatá kolej na 1 zlato na tu napájenou kolej se spotřebuje a nějaký rudý a tyčka. Takže já mám 3 na jedné straně, 3 na druhé straně, to je těch 6 v podstatě, které dostanu na jednu výrobu, a pak je ta vzdálenost, činí zhruba 100 kostek. Maximální rozestup je, že když chcete tu rychlost udržovat, tu maximální rychlost, tak musí být jedna urychlovací kolej zhruba každých 34 kostek. Každá 34. kolej musí být urychlovací. Já tu mám délku zhruba 100, to znamená zhruba 3x33 kolejí, takže zhruba v těch 30 kolejových rozestupech mám umístěnou další vždycky poháněcí kolej. A ta je trvale napájená, ta je uprostřed a je napájená tady jednoduše, že jsem tu dal páčku, která je prostě trvale zaplá, a tím mám napájenou kolej. Takže tady je jedna, tady je druhá a mezi nimi vždycky tady je, že zhruba 30, 30 a posledních 30, což je těch 100, takže každých 30 kostek mě to znova urychlí a mělo by to vyjít, takže udržuju celou dobu tu rychlost 8 metrů za sekundu.
Zajímavost ještě je ta, že když ten vozík teda už jede tou maximální rychlostí a vjede na urychlovací kolej, tak ona už ho dál neurychlí, ta rychlost už je maximální. Ale ten vozík má v sobě, řekněme, jakési počítadlo hybnosti, což znamená, že i když ho ta kolej neurychlí už více, tak mu dodá do jakéhosi vnitřního zásobníku energii, která způsobí, že vydrží jet déle, než se zastaví. Jo, ten, on začne zpomalovat teprve tehdy, až vyčerpá tady tu vnitřní svoji zásobárnu energie, kterou mu můžou nabíjet koleje tím, že ho urychlují i v době, kdy už jede na plnou rychlost. Takže dá se jakoby do zásoby tam. Nezvýší to rychlost, ale zvýší to dojezd v uvozovkách. Takže jedeme zpátky, jenom už vlastně poslední projížka, takže tady vidíte jedna urychlovací kolej, dalších 30 kolejí a druhá urychlovací kolej, úplně stejně s páčkou a tady je nenapájená kolej, takže mě to zastaví. Já normálně jakoby tlačítkem prochůzí dopředu můžu dojet až zde a vystupuje se blížícím tlačítkem. A jsem zase připravený na jízdu zpátky. Stisknu tlačítko, stanou se napájené a už jede. Takže toť má zatím železnice, další plán bude kolem udělat nějaký pěkný tunel, možná s nějakými vyhlídkami prosklený. Záleží, jak se mi bude dařit osvětlení, jak tady ty louče nějak hezky rozmístit a podobně. Kolik tedy má železnice? A tady je tedy vodní brzda. A na závěr bychom ještě mohli uvedu do hry další kostku, o které jsme ještě nemluvili, a ta se jmenuje Hopper. A pomocí ní si tady postavím automatické kamna. Jak to udělám? Tady ty horní zruším. Tak. A tu bednu plnou uhlí tady mám kvůli experimentu. Zajímalo mě, jak dlouho vydrží pro mé herní potřeby vlastně tolik uhlí v peci. Mám záměr tu bednu napojit na pec, aby se do ní automaticky doplňovalo uhlí z té bedny. Tady to uhlí vyndám, abychom začali opravdu tady přesně s tou bednou. A budu prostě, že jo, hrát a hrát, až mi uhlí dojde, abych získal trošku představu, kolik taková bedna uhlí vydrží. Budou různé projekty, které budou vyžadovat různé množství přepálených věcí, takže prostě v průměru mě to zajímá zhruba při mém stylu hraní, jak dlouho to vydrží. Abych věděl do budoucna taky, jak mám zhánět uhlí, nebo jestli stačí prostě na začátku hry nakopat jednu bednu a pak mám, jo, čas dlouho vlastně uhlí nemusím. Uvidíme. Já dám, tady někde jsou ty, tu jsou vyrobené věci, takže tady dám tu pec taky do zásoby. A vyrobím si hopper. Hopper se vyrábí z truhlí. A já budu potřebovat, co budu potřebovat z hora, z dola, tři hoppery. Takže si musím vyrobit tři truhlí. Jednu truhlu jsem měl v zásobě, takže ještě dvě truhlí. To znamená takto. Takže ještě dvě, takže mám tři truhlí. A pak potřebuju železo, kterým ty truhly obložím a tak vznikne hopper. Nevím, jak se to bude česky nazývat, typu, že to bude něco jako násypka. Tak jsem to udělal blbě, stačí takto, ne, ještě tady a tady, tak. Takže bedna, která se obloží do takové, jo, vznikne, ano, násypka, nálevka, je to takový trichtýř, takže vlastně trichtýřovitě se udělá to železo a uvnitř je bedna, protože ta násypka má, se chová trošku jako bedna. Tak. Násypka je věc, jak bych to předvedl. Najdu tu prázdná bedna. Tady je prázdná bedna. Já si tu udělám ještě stupínek, abych viděl nahoru na tu bednu. Já na tu bednu umístím hopper. Jenomže nemůžu takhle jenom cvaknout, protože pravý klik, kterým se umístují kostky, že jo, je to též jako vstoupit do bedny, takže musím držet plížící tlačítko a teď můžu nad bednu umístit hopper. Hopper se vždycky tím trichtýřem, tím výstupem toho trichtýře, tou úzkou stranou, napojí na to, kam klikáte. Teď jsem klikal na vršek té bedny. Když budu klikat na bok, tak tady vidíte, že
se napojil z boku na tu bednu. Tenhle je napojený z vrchu a tenhle z boku. Neumí se napojovat nahoru. Umí vždycky, buď to může být vodorovně nebo dolů, ale nejde nikdy ho napojit, jakoby, že by z dola nahoru byl napojený, vždycky z hora dolů. Já tady můžu, já tady ten horní se mi nehodí, protože tam může hned strop a já potřebuji házet z hora něco, takže já tady ten horní zruším. Normálně se dá pak, pokud vím, sebrat, nestratí se, akorát teď mi tam někde zůstal, já ještě zruším i ten a vezmu je oba, on tam zůstal někde, zase mám tři zpátky. Takže já tady ten napojím z boku, ale takto. No a ta bedna je prázdná, jak vidíte. A hopper funguje tak, že cokoliv tady je vidět, když do něho vstoupím, tak jako do bedny pravým klikem, tak je vidět, že on tu má pět políček, nějaký úložný prostor. Proto se vyrábí z bedny, že to je vlastně, on má v sobě úložný prostor na pět věcí. A jakmile do toho prostoru něco dám, buď teda tak, že tady vložím do toho prostoru, nebo to hodím prostě jenom tak na horu, na vršek toho hopru, tak ta věc se dostane na jednu z těch pěti pozic a z ní hned začne automaticky, pokud je ten hopr na něco napojen, v našem případě na bednu, tak se tam začnou automaticky do té bedny sypat. Jo, hopr je taková prostě spojka, jako roura, která všechny věci z jedné strany, z jednoho konce na druhý konec převádí a pokud je přistavená k něčemu, co má v sobě úložný prostor, to znamená i pec má v sobě, že jo, místo na uhlí nebo na tu pálenou věc, takže to jsou taky úložné prostory, tak to, co v něm je, začne do toho prostoru dodávat. Já tam teďka hodím kostky a netrefím se. Taky ne. Zkusím výš. Ne. To jsem přehodil. Dobře, já je vhodím tedy přímo, já je vložím tady ručně do toho sladu, tak začnou ubývat. Jejich 28, 27, 26, 25, jo, hopr je zpracovává a tady se objevují 12, 13 v bedně. Jo, přenáší je do bedny. Tady to, jak jsem se pokoušel házet prostě obecně třeba, když by na tom potom jde chodit normálně po těch hoprech, po tom vršku, to je sice díra, ale ono to nemá vliv. A když tam bude stát, nevím, kostlivec a já ho zabiju, tak z něho vypadnou, jo, vypadne z něho šípy, případně nějaké, co padá z kostlivců, šípy a luky občas a kosti. Tak ten hopr je automaticky nasaje a uloží do té bedny. Když cokoliv, co nad ním v té kostce se objeví, tak on je schopen sát. Takže teď kamení přešlo, jak vidíte, do truhly. No a opačně taky teda truhla nad hopr a pak on automaticky z té truhly všechno vysává a zase přesouvá k tomu, na co je napojen. Takže můžete, tady má pět částí, ale když na něj dám bednu, že jo, malou nebo i velkou, tak získám vlastně zásobu velikánskou, tady je kolik, 3, 6 krát 9, 54 pozic, které ten hopr může z nich něco brát a někam jinam ukládat. No a velmi šikovné použití je potom právě v kombinaci s pecí, která se dá automatizovat tak, že hopr, který je na pec napojený z boku, to znamená takto, jak vidíte, tak už šup šup uhlí mizí a objevuje se tady. Čili tento hopr automaticky zásobuje uhlím pec. Nasype tam 64, což je maximum a bude čekat. Jakmile se uhlí spálí jedno, tak on zase vezme z té bedny další a zase tam převede. Takže takto mám zajištěno, že bez jakýchkoliv doplňování uhlí postupně spálím, tak už tam je a už jede další. Jo, on to teďka plní do sebe. Jo, on se snaží naplnit sebe plus to, takže teď má tady 64, tam už další dát nejdou, ale do hopru teď se ještě pět těch štosů vlastně tady z té bedny načte. To je ale jenom jako mezi sklad, protože teď má plno na svém výstupu, má už plný, už ta, to místo je plné, takže už tam nemůže nic dávat, ale stejně on se snaží vysávat tu bednu aspoň, aby to tady do sebe naplnil. Takže až prostě tady to uhlí zase jedno se spálí, tak odsud se další jedno uhlí tam přesune, odsud se zase další jedno uhlí přesune a takhle se to bude, až ta bedna se vyprázdní. Takže teď mám automatické zařízení, kde můžu hezky změřit, jak dlouho trvá 27 štosů uhlí kompletních spálit. To je jedna věc. Další věc je, že můžu dát hopr nahoru a odsud zase pět věcí tam jde dát. Takže já přijdu z nějaké těžby. Tady nahoru dám železnou rudu, zlatou rudu,
to, co jsem našel a potřebuju spálit. Normálně jsem musel, že očekat u toho u pece, až to vlastně všechno spálí. Třeba když jsem tam dal železo, pak jsem to železo musel vyndat a dát tam zlato a mohl jsem pokračovat. Teďka tady můžu dát 5 věcí do fronty a oni se mi postupně v té peci spálí, takže nemusím to řešit. A opět, kdyby mi nestačilo 5 věcí, tak sem můžu dát bednu nad ten hopr a mám, že jo, 56 možných věcí, které tam můžu dát, a z té bedny se postupně vlastně přesunou do té pece. Já tam teďka můžu dát jednu kostku, která hned zmizela a je tady, je v peci a pálí se z ní taková ta klasická. Já jich tam dám 8, protože bude škoda toho uhlí 2, 3, 4, škoda toho uhlí, když z jednoho uhlí se dá 8 kostek vypálit, tak by bylo škoda, myslím, že takhle, by bylo škoda jakoby vyplýtvat na jednu kostku 8 uhlí. Tak, no, takže už mi automaticky pracuje. A teď, takže máme automatické přidávání uhlí a automatické přidávání toho zpracovávaného materiálu. A ještě se dá udělat automatický odběr výsledků. Protože zase, když tam dám, jak jsem říkal, dám tam železo i zlato, tak to tady zůstane. To výsledné zlato například se tu přetaví na zlato, ze zlaté rudy na zlato. Ale to zlato tady bude ležet, dokud já ho neodstraním, tak sem nemůžou další jiné druhy se pálit, protože on je nemá potom kam dávat. Nemůže dát zlato na železo, takže on musí počkat, až mu uvolním výstupní kostku a teprve pak může zpracovat další. Takže se dá dát dalšího prv. Já tady dám bednu, do které to ten... Aha, takže ještě jednu bednu si vyrobím, výstupní bednu. Tak to, aby bylo k čemu ten výstupní hopr připojit. Tady dám, aby to bylo všechno na jednu stranu, tak to udělám ještě takto. Jaj, všechno uhlí se vysypalo. Teď jsem ho znova, moc dobrý krumpáč. Takto. A sem si dám bednu a na tu bednu napojím ten poslední třetí hopper. Takto. Jo, on je napojený na ní, jak vidíte, šikmo. A automaticky všecko z výstupu dá tady do té bedny. Takže teďka, když tady dám zlato a železo, tak se nejdřív zlato nasype sem, uhlí se vezme odsaď, až se to zlato vypálí, tak se dostane do téhle bedny, čímž tam má místo zase, dá se tam železo, vypálí se a dá se do bedny a jenom přijdu a tady bude ležet zlato, železo, hotové vypálené věci. Dobrý. Hned to doplnil na 64, jak se to jedno uhlí potřebovalo, takže tady se teď znova plní hopr tím uhlím, protože jsem ho nějak rozbil tehdy. Jo, já jsem ho rozbil, sakra. Teď to bude nepřesné, protože se z toho vysypalo několik štosů uhlí, tak řekněme teďka už, ale to není, to je plus minus pár uhlí, teda tím pádem jsem svůj pokus lehce znepřesnil, ale ono to je stejně, to je tolik uhlí, že jestli to vydrží o den díl nebo míň v tom výsledku, díky tomu, že jsem tam teď nedal přesně to samé množství uhlí, co tam bylo, tak to už nebude mít vliv, protože si myslím, že to vydrží desítky dní, takže to ty jednotky nehrají roli. Akorát poslední věc je, že když tady tomu hopru dovolím, aby automaticky z té pece odstraňoval hotové výrobky, tak já za ně nedostanu XPčka, nedostanu za ně zkušenost. Normálně, když vypálím železo, tak ve chvíli, kdy ho vyndám z té pece, tak to udělá cink-cink a připíše mi to zkušenost za to vypálení. Když to udělá ovšem hopr, který to rovnou dá do bedny, tak tu zkušenost nedostanu. Takže další funkce hopru je taková, že se dá ovládat těmi redstone-ovými ruditovými signály a když se stane hopr, když se hopr stane napájeným, tak toho zablokuje, přestane vysávat a přestane vypouštět to, co, na co je připojen. Takže já si tu dám si tu páčku, si vyrobím, abych mohl ten hopr výstupní, který vyndává ty věci z trouby, vypínat, když chci, abych tu zkušenost dostal já a nebyla zničena, nepřišla vníveč tím, že to udělá automaticky ten hopr. Tak já si dám páku, to je jedno, třeba tu. A když ji zapnu, tak teď je ten hopr napájený, je aktivovaný a nebude
nebude fungovat. Schválně, když tam teďka zase vhodím těch 8 dalších kostek, povede se mi to, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, oni šli hned skrz tady, tady se vypalují a ten hopr by je neměl nikam dát, budou tady, jo, normálně by ten kámen zmizel hned, ale teď tu čeká. Já počkám, až tam budou dva a na chvilku vypnu tu páčku, abyste viděli, že zmizí zase z té PC, protože ten hopr je hned. Jo, jsou tam dva, nic se neděje, v truhle nic není, hopr je vyplý. A teď dám cik a blík, už jsou pryč, už jsou v bedně ty dva. Hopr je sám vyndal. Jo, standardně, dokud nebudu mít prostě těch té zkušenosti tolik, že to není třeba řešit, díky farmám, které si na zkušenost ještě postavím, tak bude vypnutý ten spodní hopr, abych získával ty body za vypalování. Teďka je zaplý a prochází to skrz. Já ho zase vypnu, abych příště na to nezapomněl. Takže teď mám tady postavenou automatickou pec. Ještě se to dá celé, můžu to klidně za... ale takhle zakrýt. Ta bedna je přístupná i takhle, není, protože se... aha, takhle bych se dostával k hopru, takže... protože tahle kostka je ta kostka hopru. Takže teď se nedostanu k té bedně nijak, vždycky je to ten hopr, takže přece jenom musí to být díra, abych se dostal k té bedně správně. Nevadí. To už je otázka, jak by se to nadizajnovalo. Takže teď mám tady automatický systém na pálení věcí. Tady zůstal zbytek, zůstal ručně, tak se taky můžu vytáhnout. A dát to do správné bedny, která by měla být někde. Až si já to zvyknu. Ne. Tady. Tak. Dalších 16 čistého kamene. Takže to bylo dnešní seznámení s novinkami. Mám to uspořádáno. Tak, dobrý. Takže vybudoval jsem vodní brzdu, skákací dopravník, vybudoval jsem železnici, vybudoval jsem malý skládek, aby bylo trošku víc pořádku, a vyrobil jsem automatickou pec s podavačem a odebíračem. To by bylo pro dnešek vše a těším se zase na příště. Mějte se.